Představ si člověka, který si pamatuje každý detail z knihy, od atomových návyků až po Pána prstenů. Když mluví, tak lidi vysejí na každém jeho slově, jako kdyby to byl převtělený TED Talk. A svoje cíle, jo, ty si prostě očkrtávají, jako nevím, písničky na Spotify v jeho playlistu, prostě. A ty si říkáš, jak to sakra dělá. No a to přesně ti ukážu. Na konci videa ti řeknu knihy, na kterých si všechny tyhle techniky můžeš vyzkoušet. Jak si zapamatovat všechno, co čteš. Tahle osoba, říkejme jí třeba Robin, si cpe stránky knih do hlavy snad nosem. Protože jak si může pamatovat všechno, co přečte, tak dobře. Co kdybych ti řekla, že si můžeš pamatovat všechno, co přečteš? I bez operace nosních mandlí. Stačí, když znáš tyhle triky. Když čteš, představ si, že sleduješ epický film, barvy, scény a věř mi, budeš číst rychleji, protože tohle je bonus téhle dovednosti. A když čteš rozvojovou knihu, představ si, že komunikuješ přímo s autorem. Představ si, že to není monolog, ale že to je dialog. Ptej se, měj otázky, názory a ty můžeš psát na lístečky a lepit si je přímo do knih. Tím budeš aktivní čtenář a zapamatuješ si věci mnohem líp. Vyhledej, čemu nerozumíš. V době Google si můžeš vyhledat úplně všechno a takhle. Přilep si oblíbené myšlenky na viditelné místo a vracej se k nim. Zapiš si skvělé citáty, zvraty nebo myšlenky, ale i emoce, které ti změnily mozek na lístečky, které si postupně lepíš do knihy. A po přečtení ty nejlepší lístečky můžeš nalepit takhle na začátek knihy a vždycky, když půjdeš okolo svý knihovničky, tak se k ním vrátíš. Vzpomeneš si a třeba tě bude inspirovat tvoje minulý já. Nemusíš anotovat, ale zkus mít nějaký výstup. Můžeš třeba napsat recenzi na knihobot, nebo poslat hlasovku kámošovi. Jak psát, nebo mluvit, vyprávět, aby si ti lidi pamatovali. Lidi jsou opice vyprávějící příběhy. Co si to vypračetám? Pokud ale vyprávíš příběhy tak, že tě ani už rozdvojená obrazovka se Subway Surfers nezachrání, tak pro tebe může být někdo jako Robin. Záhada. Robin totiž vždycky, když otevře pusu, tak každý příběh zní jako trailer z Netflixu. Ne proto, že by křičel. A ne proto, že by měl dar na vyprávění. Jen používá tyhle typy a triky. Za prvé, to nejtěžší musí být sám sebou. To znamená, najdi svůj hlas. Většinou vychází odsud. Takže já, kdybych mluvila takhle, tak je to něco jiného. Ale když mluvím odsud, možná mě budete poslouchat víc. Možná. Za druhé musíš pochopit člověka, kterýmu chceš něco říct. A vědět, jaký pocit ho přiměje k tomu, aby jednal tak, jak chceš. Když chceš někomu něco říct, tak chceš, aby nějak zareagoval. Nemyslím to tak, že chceš přidat do pyramidového biznisu, ale třeba, že ten, kdo jí aspekt, by měl být jasně ve vězení. Třeba když mají rádi napětí, zmiňují, jaký jsi měl nervy a pomalu to natahuj. Naopak, když jsou to hodně vizuální typy, nezapomeň hodně popisovat. Další věc, tu jednu pravdu, kterou by si měli zapamatovat, musí říct jasně, stručně a měla by to být pravda, Jesus. Ona pravda vlastně udělá takový spouštěč pro tu emoci, kterou chceš v tom člověku vyvolat. Takže třeba nechuť, protože aspekt je nechutný. Tenhle spouštěč jim potom spustí jejich představivost. A to znamená, že už si v jejich podvědomí. Poslední věc, musíš to opakovat do nekonečna. Svoji pravdu musíš říkat tak, aby se dostala dál všude možně na různé platformy, aby všichni věděli, že aspekt k narozeninám ti rozhodně dávat nemají. Ale mám takový pocit, že tvoji kamarádi ti ho stejně dají. Právě proto. Čím jednodušší a efektivnější ta informace, kterou chceš říct, bude, tím rychleji se bude šířit dál. A to znamená, že už ji nebudeš tak dobře kontrolovat. Takže na to dávej pozor. Používej metafory, jsou skvělý a lépe tím vysvětlíš a vyprávíš svůj příběh. Používej tón hlasu. Zvyšuj ho, ale taky trochu zpomaluj. A teď ti řeknu jednoduchý systém, jak plánovat věci a všechno zvládnout. A neboj, neprodávám ti sešit, tohle bude chtít jenom energii tvý mozkovny. Budeš potřebovat 2 místa nebo 2 sešity. Může to být i elektronický, jakože nepotřebuješ reálný papír.
Tenhle systém 2 sešitů má podle mě ten otrava Robin taky, takže poslouchej. 2 sešity, 2 nejlepší kamarádi tvýho mozku. První sešit je deník, kam si píšeš všechny tvoje nápady. Může to být fakt i deník. Ty zapisuješ si každý tvoje slovo, můžeš si ho dělat krásnej, jak chceš. Nebo to může být chaotický. Sem si píšeš věci, které nechceš furt tahat v hlavě. Třeba naučit se elfštinu z Pána prstenů. Nebo jak to, že jsou nějaký kytky černý. Tvůj druhý sešit je tvůj plánovač. Může to být cokoliv. Může to být jenom Notion, kalendář v Googlu, to je úplně jedno. Musí to být prostě něco, co má tam jasný témata a jasný data. Čili proměň svoje sny, svoje myšlenky, jasný cíle. Třeba ve čtvrtek cvičit 10 minut elfská slova. Myšlenky nebudou jen tak rozevlátý v tvém sešitu, ale promění se v jasný plány. Bude takový cyklus prostě. A teď ti řeknu tu nejdůležitější věc, kterou si podle mě musíš zapamatovat, pokud chceš dosáhnout svých cílů nebo se naučit něco. Může to být co nejmenší, ale jak toho dosáhnout. Takže mě poslouchej. Jediný způsob, jak být nezastavitelný, je nezastavovat. Jako takhle jednoduchý to je. I když den vynecháš, prostě pokračuj. Nezastavuj se. Protože malý kručky se sčítají. OK, ale někdy všechny tyhle ty nástroje skolabujou. Jak se tedy přiblížíme k tomu, abychom byli víc jako Robin? Zatlačíme víc na pilu? Ráno začneme 3 energetiákama? Jako první si uvědomíme, že Robin neexistuje. A nikdy neexistoval. Dokonalého Robina jsem si vymyslela. A podle mě takového dokonalého Robina máme všichni. Protože nikdo není robot. Nikdo není dokonalý. Všichni občas zapomeneme a úkoly se nám budou kupit na stole. A to je úplně v pořádku. Protože krása je v naší různorodosti. Každý máme jiný styl, jinou cestu a právě díky tomu jsou příběhy a život tak zajímavý. A právě díky tomu máme na světě tolik knih. Takže nemusíš být dokonalý. Stačí být ty a hledat triky, sebe, pravdu. Možná život je jedno velký hledání. Teď těli knihy, na kterých si všechny tyhle typy a triky můžeš vyzkoušet. První, Ubavit se k smrti, a ne se dozvíš, co znamená actually brain rotit. A co to všechno stojí. Důmyslné umění, jak mít všechno, což doporučuji pořád a díky tomu jsem i jak píšu zvládla autoškolu, takže velice doporučuji i sem. A potom Děti nade vše. Thrillerově laděný román, doporučuji si na tom tyhle triky zkusit. A nezapomeň, všechny tyhle knihy můžeš sehnat na knihobotu, kde je taky potom můžeš prodat a vrátit je zpátky do oběhu. Tak se měj krásně. OK.